Dobrý den, jmenuji se Radoslav Kacerovský a jsem politikem Zdravého města Tábor. Dovolte mi, abych vás pozval na letní školu, která se uskuteční pod hlavičkou Národní sítě zdravých měst 12. a 14. června právě v našem městě. Město Tábor bylo založeno v roce 1420. Máme bohatou husitskou historii, v letošním roce si připomínáme 600 let od úmrtí Jana Žižky z Trocnova, který byl s Táborem velmi úzce propojen. Máme zde spoustu zajímavých památek, malebných uliček a přírodních skvostů. Například naše podzemní chodby, poutní kostel na Nebevzetí Panny Marie v Klokotech, historické budovy nebo vodní nádrž Jordán s vodopádem vás určitě uchvátí. Město Tábor leží v severní části jižních Čech v oblasti mnoha rybníků a krásné přírody. V současné době zde žije přibližně 34 000 obyvatel. Naše město leží v těsné blízkosti dálnice D3, je dobře dostupné po železnici i po silnici. Věřím, že si najdete čas zavítat k nám do Tábora, vychutnat si skvělou atmosféru letní školy, získáte nové zkušenosti a inspirace a oceníte setkání s kolegy z celé České republiky. Já vás zdravím. Jmenuji se Eva Upicová a jsem koordinátorkou zdravých měst pro město Tábor. Třídenní kongres bude probíhat právě tady, v hotelu Palca. Část kongresu bude v přilehlé Jihočeské univerzitě. Těšíme se na vás. Doražte s dobrou náladou.